Tady Hladík, Petr Hladík. Mohla byste přijít za námi dolů? Určitě. My dneska chodíme po Kohoutovicích, ptáme se lidí, co jim tady chybí, schází, co bychom měli zlepšit, protože píšeme volební program. Jasný. A chtěli bychom to do toho taky vetknout. To je přepadovka normálně. Jmenuji se Petr Hladík, miluji Brno a hlásím se do služby. Protože Brno musí být takové, jakého chcete vy. Zajímá nás váš názor, proto vás zastavujeme v ulicích, navštěvujeme doma a společně tvoříme program pro Brno. Jsme tady a chceme moderní a soběstačné město. Tady!